Ja, check. Jo, to by se šikla teda. Počkej, já se běhnu dolů. Běžíme za ním. Běžíme. Ne, já jsem vystřelil, Varovnou. Hands up. Hands up. Já ho picnu. A má to spočítaný. Tak. Kouknem, co má. Tak. Má tady, to je ruinet, Víš co, jak jsem pak dopomínu začal pálit, takže... No, to je nějaký žrádlo svému. Pití. Vitamíny, no a co bych si bral baseballovou pálku, no už nic moc, nemá cenu. Hej! Jo, tady stojí. Má ruce vzhůru. Já mu dám pouta, počkej. Počkej. Jo. Zdrá. Ty vole. Mě taky. Zastřel ho. Hele, vidíš, ono se dá psát i v té hře? Vidíš, on tamhle píše lol, fagoc, haha, fagoc. Tak on snad nemá mikrofon, tyjo. On z toho má prdel. Vypadni se na něj, když takhle utíká. Mě ještě sundal kalhoty po cestě. Nech ho bejt, počkej, já ho picnu.
Jo, je po něm.